Čau, jdeš do školy? Já už nebudu chodit do školy. A můžu jít s tebou? Ne, nemůžeš a nelez pořád za mnou. A kam půjdeme? Dávej bacha! Co to bylo? To bylo asi ze sluníčka. Je tady. A kdo? No kdo jsi? Kde je? Kdo? No zelený přece. Ten zas má nějaký průser. Tady jsi ty, Tatrmane. Pomoc! Pomoc! Zachraňte mě! Pomoc! Já tady snad chcípnu! Pomoc! Pomoc! Okamžitě mě přestaňte šikanizovat! Pomoc! Pomoc! Já tady snad chcípnu! Já tady snad vážně chcípnu! V budově se střílí. Musíme se evakuovat. Pojďte všichni za mnou. Pojďte za mnou. Naberte si salátek. Pospěšte, neboť konec se blíží. Rychle, rychle.